Čauky, já jsem Terka, dneska se zahráme tuhle hru. V této hře jde vlastně o to, že jedna hledá s baterkou a ostatní se musí schovávat. Takže teď si vyberem. Já bych vybrala asi školu, protože to je asi nejlepší z těch map, protože Hospital, ten jsem hrála a tam je dobrý, ale teda nemocnice je dobrá, ale jakože není to jako moc dobrý na schovávání. Schováváme se, takže to bude skvělý. Tady ta vlastně hledá, takže se jdem asi někam schovat. Takže začala hra. Já nevím vůbec, kam půjdem. Půjdu se podívat, kde by byla jakože dobrá schovka. Stejně já si myslím, že tady budu většině jenom chodit. Tady by byla dobrá schovka. Sem když tak půjdu potom. Ale jdeme to zatím projít tady po škole. Doufám, že nepotkám někoho. Tady za mnou byla nějaká holka. Doufám, že nepotkáme tu holku s tou baterkou. Jdeme se podívat sem. Tady je asi jídelna. Nikdo tady není, takže bych se sem mohla schovat jakože pod ten stůl nějak. Nevím, ale jako jestli je to úplně nejlepší nápad. Zkusím se jakože lehnout na zem. Po ten stůl asi nepůjde jít. To je škoda, no nevadí. No jdeme se podívat ještě, jo, tam někoho asi už našla. Jdeme se tam podívat, já jí zkusím pomoct. Úplně nevím, jestli jako tam není. Jo, je tam, to je jedno, já jdu pomoct, mě to nezajímá. No, kámo, ona, já se bojím, že sem půjde. To je jedno, to fitnem. Dobrý, a běžíme. Jdeme zpátky do jídelny, protože no, já to obejdu jakože sem. A jdeme zkusit najít, ona jde za náma. Klikej si s tou baterkou na někoho jinýho. To je jedno, jdem zase do jídelny. Doufám, že nepůjde za náma, protože si jo, tak jí hodím do bazénu, nebo já fakt nevím. Ležem tady. Nikdo nejde, takže já bych se šla asi někam podívat, protože tady fakt 4 minuty na jednom místě sedět nebudu. No, takže jdeme se podívat, co tady ještě je, kde jsme nebyli. Doufám, že nepotkáme tu, co hledá. Nevím, jestli jít dozadu. Tady jinak máme exit. Tady odsud utečeme, až se to otevře. Já bych šla asi tady tudy. Jo. Tady tudy. Tam někdo běží. Ježiši. Doufám, že to nebyla ta holka s baterkou. Ne, nebyla. Ježiši, co dělám, já už jsem asi hodně mimo. No, to je jedno, jdeme pryč. Můžeme si jít zatím někam schovat. Asi bych šla někam dozadu. Tady má být někde takový kumbal, nebo co to je? Tady. Jo, tady jsou ty bedny, jak jsme byli na začátku, takže tady si lehnu. Doufám, že tady někde nebude. Ale neměla by být. Zkusím tady chvilku být, pak se chci ještě podívat, tady má být někde takový kino a tam by taky byla mega dobrá schovka. Ona se tady nějak rozsvítila. Mám pocit, že ji slyším, ale nejsem si jistá. Jo, slyším. Právě teď proběhla kolem těch dveří. Ježiši. Měla by si víc hledat, holka. No, to je jedno, takže já bych se šla podívat asi do toho kina. Nebo co to je? Není tu někde? Oh shit, ne. Tak tam nejdem. Já chci najít to kino, ale já nevím, kde to je. Tady je zase jídelna. Já bych jí šla pomoct, ale já nevím, jestli tam není ta holka. Protože nechci úplně, aby mě našla. Ale hele, ona je tady. Jo, ono už jí pomáhá ten kluk, tak já tam běžím. Tady, jo, tady by mělo být to kino, takže jdeme tam. Jdeme úplně dozadu.
Ježiš, co tam leží na zemi? Jo, aha, to je popcorn. No nic, já bych šla dozadu a schovala bych se tam. Tady to asi nejde jít úplně. No Ježiš, ona tam je, pane bože. Hej, tak jestli mě teď uvidí, tak já budu mega naštvaná. Kámo, vypadá to zatím, že mě nevidí. Hej, tak ty jsi taky dobře jetá. Kámo, Borka mě prostě nevidí. Doslova prošla skoro vedle mě. Dobře, dobře. Otevřel se jinak exit, takže můžeme jít. Já to tady prolezu mezi sedačkama. A jdeme rovnou do exitu. Tady je také exit. Super. No nic, doufám, že tady nebude. Já to prosprintím nějak. Vypadá to, že tady není. Já se musím schovat. Ale jo, ona tam svítí tou baterkou, takže musíme rychle jít. Čauko, pozdě jdeš. No nic, první hru jsme zvládli. Nice. Jsem zvědavá, jaká mapa bude další. No, takže další hru máme. Zase tam škola je, já bych vybrala asi to prostřední. To je banka nějaká. Takže to bych vybrala. Takže máme banku. A zase hledáme, a nebo se schováváme. A jdeme se zase schovávat. A hledá jinak zase tady ta holka nějaká. Má hrozně krásný skin. Takže jsme teda v bance. Uvidím, kam se schovám, protože mám pocit, že tady tu mapu jsem měla málo kdy. Ale půjdu se asi tady za to schovat, nebo já vůbec nevím, kde to spavne, jo, takže. Půjdeme se porozhlídnout, jak to tu vypadá, nebo co tu jakože je. Tady je židla, tamhle nějaký týpek pod stolem. Dobře. Takže tady zase pak budeme mít exit. Můžu jít po ten stůl? No, tak nemůžu. No, tamhle už někoho našla. Šla bych jim pomoct, ale doufám, že toho nebudu litovat. Mohla bych se třeba postavit, že jo? No to je jedno. Jdeme tady tudy. Já nevím, ale kde jsou tady jakože dveře. A tak tady nejsou, takže musíme je najít. Jo, tady. Dobrý. Tak já se skrčím a jdeme jim pomoct, protože už jich našla celkem hodně. Doufám, že bude tam vzadu a ne tady. Já jí pomůžu teda, další jde ke mně. Takže super. Ne, ona je tady. Ježiš, zvedni se tady. No tak. To je bomba. Doufám, že nám aspoň někdo pomůže, když jsem pomohla já jim. Ale vypadá to, že asi už nikdo nepřijde. Ten čas na pomoc hrozně rychle ubejvá, takže si myslím, že už někdo asi nepřijde. No, nevadí, dáme další hru, už nic nevidím, takže asi někdo úplně nepřišel. Takže jsme umřeli. Jinak tady máte tu Borku, co hledá. Krásná leopardí žena. Měli jste někdy sněžného leoparda? Ne? Já už teď ano. Máme tady supermarket. Jo, tak ten dáme, protože ten jsme ještě neměli. A tam tu mapu jako jsme taky ještě neměli, ale ta je na prd. Takže dáme supermarket. Doufám, že teď aspoň budu hledat, protože se úplně schovávat už... Jo, tak super, tak hledáme. Takže to bude dobrý. Budu hledat lidi. Tady máme místnost, tady máme nějakou mikrovlnku, velmi kvalitní židla,
tady máme prostě místnůzku. Tady máme exit, zase, takže a můžeme jít hledat. Tady se přede mnou spávla nějaká holčina. Sorry girl, měla ses někam schovat a ne tady pobíhat, když jsem se tu zrovna spavla. No, musíme ji hlídat, aby ji nikdo nešel jakože oživit, protože chceme mít co nejvíc lidí, aby jsme našli. Já si myslím, že najdu fakt málo lidí, protože tady zatím nikoho nevidím. Jí zatím nikdo nepřišel pomoct, takže se jdem podívat asi někam dozadu. Nikdo tam není, dobrý. Tady v tom by mohly být, ale nikdo tu není, to je divný. Tak jdeme za ní. Tady mi něco bliká. Jo, on je tady je. Tak, musím na něj svítit, a mu to ubírá ty životy. Tady nikdo taky není, ani v tajtom, nikde. Nic nevidím vůbec. Nepřišel mu někdo pomoct? Ne, dobrý. Nikdo tady není, takže já bych šla se podívat sem dozadu. Tady asi nic úplně nebude, tady taky ne. Takže bych šla jako se podívat tam dozadu, tam by měly být ještě dveře. Přesně tady za mnou. A ty se zavřely, takže tam asi pravděpodobně někdo bude. Takže to musíme otevřít. Tamhle běží. No, jenom utíkej. Stejně tě najdu, haha. Jsi tam nějak šprajcel, ne? Chudák. No, tak to bychom měli. Máme 3 lidi. Zatím. Nevím, jestli tady úplně nikoho ještě najdu. Tady nikdo není. Nevím, jestli by se dostali nahoru. Ale asi ne. Tady jsou nějaké baterky. Takže zase musíme otevřít dveře. A jdeme dopředu. Upřímně nevím, kam mám jít ještě hledat, jo, protože jsem prošla celý krám. Tady vzadu by měl být ten kluk. Jo, tady je. Na zemi, chudák, jak palačinka rozpadá. I'm a pancake, I'm a pancake. Tady pořád nikdo není, tady asi taky nikdo nebude. Ani na těch. Aha, tak to je konec, tak děkuji, že jste na video koukali a zatím papa.